Ahoj Mio, ahoj Samé, ahoj úplně všechny děti. Dnes mám pro vás překvapení. Povídku Jaroslava Haška, to je ten pán, co napsal dobrého vojáka Švejka, vám přečte moje milá kamarádka Slávka Hozová prostřednictvím mobilního telefonu. To jsou teda věci, co? A ta povídka má název Milostný román Lidoopa konzula Petra. Když se konzul Petr ve Varieté produkoval a byl obdivován tisíci a tisíci návštěvníky, netušil nikdo, že tento výtečný Lidoop, který se tak blíží svými vlastnostmi a výkony nejchytřejším lidem, má také své lidské slabosti. Lidoop konzul Petr má za sebou velký, zajímavý román. Profesor Ardle, vychovatel a cvičitel konzula Petra, produkoval se ve světě, v Evropě i v Americe před 3 lety s opicí Julií, která byla předchůdkyní slavného konzula Petra. Je to opice, jak jsme již naznačili, z druhu pavijánu, a sice z čeledi drilu. Julie je asi o 5 centimetrů vyšší než konzul Petr, ale poněkud štíhlejší. Její velkolepá produkce vzbudila v celém širém světě úžas a obdiv, takže profesor Ardle na všech divadlech varietních získal si světového jména. Tu náhodou stal se majitelem mladého šimpanze Samečka, který zakrátko projevil úžasné vlohy k nejtěžší drezuře. Mladý šimpanz, který obdržel jméno konzul Petr, získal se jménem svým zároveň družku Julii. I zakrátko rozpředl se mezi oběma opicemi nejpřátelštější poměr. Julie, která byla o 2 léta starší, byla starostlivou přítelkyní a učitelkou mladému Petrovi, jenž úžasně rychle pochopil každý její trik. Majitel obou opic, profesor Ardle, pochopil záhy, že vzácné vlohy konzula Petra nejlépe se vyvinou napodobením vzorně a pečlivě vycvičené opice Julie. Žádné zvíře na světě nemá tak vyvinuté vlastnosti napodobit člověka i zvíře jako opice. Z těchto pak jsou lidoopy nejdokonalejšími napodobovateli člověka. Zejména šimpanzové. Konzul Petr zakrátko bez velké námahy znal všechno, čemu obdivoval se celý vzdělaný svět u opice Julie. Takže zakrátko byl profesorem Ardlem předveden úžasným zrakům návštěvníků varietních divadel, aby záhy si získal světového jména. Družka Petra opice Julie byla profesorem Ardlem dána na zasloužilý odpočinek, a to již v 5. roce svého věku, což znamená u opic žijící v zajetí dosti pokročilý věk. Když sláva konzula Petra ode dne ke dni rostla do závratné výše, žila jeho učitelka a přítelkyně Julie v ústraní. Těšila se jen z úspěchu svého žáka, který dospěl již ve statného jinocha, dosáhnuv 4. roku svého věku. Z platonické a přátelské lásky opičího párku počal se však náhle vyvíjeti vážný poměr, který by se byl skoro stal osudným panenské ctnosti krasavice Julie. Když profesor Ardle pozoroval u konzula Petra všechny příznaky zamilovaného jinocha, roztržitost, nerozvážnost, zádumčivost, netrpělivost, zbrklost, pojal ho strach o celý jeho ansámbl. A Julie musela být odstraněna z domu. Poradiv se s výtečným sekretářem podniku Varieté, panem Steinem, učinil profesor Ardle telefonickou nabídku redakci časopisu Svět zvířat, aby zakoupila opici Julii.
Redakce radostně na návrh ten přistoupila. A zakrátko byla naším redakčním automobilem Julie převezena z karlínského varieté do vily Svět zvířat v Košířích. Přivezla si celý svůj nábytek, jakož i výbavu, prádla a šatstva. Na našem obrázku vidíme Julii v ranní toaletě před snídaní. Tato se stává ze dvou šálečků čaje a několika zákusků pečiva. Julie chodí po dvou nohou, vzpřímená, pěkně jako dáma, podává ruku přítomným, usedne na svou židličku ke stolku, zazvoní, aby jí byla podána snídaně, srká čaj způsobně ze šálku. Při obědě jí polévku lžičkou, maso a příkrm vidličkou, jako nejvznešenější saloní dáma. K večeru uléhá na svou elegantní železnou postýlku. Přikrývá se pokrývkou, vkusně vyšívanou. Pod postýlkou má svou diskrétní nádobku z porculánu, které používá jen beze svědku ku přísnému zachování čistoty své komnaty. A druhé dva obrázky jsou tklivou vzpomínkou z útlého mládí Lidopa konzula Petra. Petr, šílenec, milenec. Petr, učedník, mučedník. Na císařské louce stojí řada pokojů. Často jsme tam s mojí milou dleli pospolu. Živé duše nebývalo večer v okolí, jen ty hvězdy vydali nás a ty topoly. A jen ty hvězdy vydali nás a ty topoly.